Je úterý 28. února a vy sledujete News from the Blitz. News from the Blitz, jediný informační měsíčník Blitzu na internetu. Pořad, ve kterém vám budu měsíčně sdělovat novinky a události ze světa World of Tanks Blitz, ať už z eventů ve hře, novinek ze světa Blitzu, domácí i zahraniční a mnohé další. A jelikož se chýlí ke konci února, řekneme si, co se právě v únoru roku 2018 stalo. Pohodlně se usaďte, začínáme. Na začátku února, konkrétně 5.2., odstartovala událost s názvem Reserve Resupply Event. Byl to zatím nejvýznamnější event roku a byla to zároveň první událost roku 2018, kde bylo možné vyjezdit prémiový tank, a to konkrétně A32. Tier 4 sovětský prémiový střední tank. V eventu se dalo postupovat klasicky za pomoci tokenů, které hráč získal plněním misí a otevíráním denních kontejnerů v garáži. Mimo fáze a samotného tanku mohl hráč získat stejným způsobem rovněž spare party, boostery a v neposlední řadě bedny. Byly dva typy těchto beden, standardní a speciální. Ony speciální se daly zakoupit v prémiovém obchodě za určité sumy zlaťáků. Hlavním lákadlem pro vyježdění a případně nákup těchto beden byla opětovná možnost získání Tier 9 prémiového německého stroje Kampfpanzer 70. Wargaming tento měsíc nezanedbal ani klanovou, kompetitivní složku hry, a to turnaje. Zavedl zcela nový typ turnajů, které pojmenoval výstižně Quick Tournaments, což v překladu znamená rychlé turnaje. Tyto turnaje se v seznamu aktivních turnajů zvýrazňují ikonkou plamene. Jejich systém je zcela jednoduchý. Každý turnaj se skládá z 5 celkových pozic, z nichž každá má svoje odměny. Pokaždé, když dotyčný tým vyhraje, postupuje od pozici výše. Když dosáhne nejvyšší z 5 pozic, vyhrál a získává největší odměnu. Prohraje-li tým, odečte se mu jeden ze dvou životů, ale zůstane na své pozici. Po vyčerpání těchto dvou životů po každé další prohře automaticky sestupuje na nižší pozici. A jak si Wargaming udělal dobré oko s turnajema a relativně dobrým eventem, toto těžce nezvládl. Uvedl do prodeje další druh beden, ze kterých byla možnost, že padne Tier 10 prémiový čínský střední tank 121B. Šance na drop tohoto vozidla byla pouze 5%, ale co jsem já osobně viděl, stroj padal více než dost a častokrát rovnou z první bedny. Mimo samotný tank z beden padaly také zlaťáky, a to až 15 000, kredity, boostery a prémiový účet. Leckdo se také určitě pozastavil nad cenou těchto beden, protože balíček s 10 bednami se zapsal mezi nejdražší nabídky za celou historii hry. 95 euro v přepočtu kolem 2500 korun je opravdu moc. Recenze na tento stroj se objeví v dohledné době zde na mém kanále. Společnost se poslední dobou snaží udělat vše, co možná uživatelsky nejjednodušší, a proto přišla s zcela nově nadizajnovaným portálem podpory. Ten nyní nabízí přehledně strukturované kategorie problémů a ke spoustě z nich jsou nově přidána i různá řešení. 23. února se v prémiovém obchodě objevily dva nové balíčky a tři nové nabídky. Balíček s legendární T-34-85 Rudy, ale i s výkonným prvním prototypem slavné T-54 je velmi výhodný a doporučuji zakoupit. Objevily se také tři nabídky ze zlaťáky, Valentine 1, SU-100Y a IS-6. Balíčky disponují hromadou boostrů, prémiových dnů a v případě IS-6 i prémiovou kamufláží. Stejného dne, tedy 23. února, se rovněž zveřejnily výsledky turnajů z off-season období. Hra nám ukazuje, jaké tanky byly v turnajích v tomto mimosezónním období nejoblíbenější a nejhranější. Rovněž známe nejlepší klany podle počtu získaných trofejí za výhry v turnajích. Tímto bych chtěl pogratulovat klanu Ready to Kill, jakožto kompetitivně nejlepšímu evropskému klanu za toto období.
byly také zveřejněny poznámky o změnách pro následující patch 4.7. Tento patch bude zaměřen pouze na balance tanků. Mezi nejvýznamnější změny patří zlepšení penetrace tanku T-62A, zlepšený armor obou fochů na 9. i 10. týru, přidání možnosti dvou topových děl na tancích Centurion 7.1 a EV4202, a to konkrétně rozdělením děl na dělo s hítama či heši jako prémiovou municí. Rovněž byl zveřejněný datum tohoto patche, který je naplánován na středu 28. února 2018. Byla oznámena nová sezóna, jarní, která přináší reset záznamů jak v turnajích, tak v hodnocených bitvách. Přináší také zcela nové sety turnajů, které budou všechny klasifikovány jako Quick Tournament. Bude také vždy dopředu zveřejněné přesné pořadí map na danou pozici v turnaji. Tento rozpis naleznete ve hře, v dedikovaném vláknu. Hráči budou mít také velkou motivaci hrát hodnocené bitvy, protože nejlepší hráči podle ranku budou odměněni zajímavým prémiovým sovětským tankem T-44-100. A jako bez pochyby hlavní událost tohoto měsíce bylo vydání patche 4.6 s celým novým národem, Čínou a její linií čínských středních tanků. U mě na kanále již naleznete videorecenze na téměř všechny stroje od týru 5 a výše, rovněž komentované replaye s nimi. Tanky, které ještě zrecenzované nejsou, budou vydány v blízké budoucnosti, takže nezapomeňte sledovat můj kanál. Mému klanu Xero, jakožto neprofesionálnímu klanu, se podařilo velmi dobře zabodovat v jednom z off-season turnajů, kde jsme porazili elitní klany Mate a Mercy se skórem 2-0. A jako poslední, velmi smutnou novinkou, kterou zakončíme první díl tohoto pořadu, je úmrtí jednoho ze spoluzakladatelů vůbec prvního a nejznámějšího českého klanu Stop Cry, Lípala. I přes nespory s českou komunitou jsem v tomto klanu sám začínal, s Lípalem jsem se znal, ve hře, a byl to jeden z hráčů, kteří mě učili na začátcích mého hraní. Chtěl bych tímto vyjádřit jak za mě, tak za celý klan Xero upřímnou soustrast jak klanu Stop Cry, tak příbuzným tohoto hráče. Budeš tu chybět. Já doufám, že se vám první díl tohoto pořadu líbil. Pokud ano, budu velice rád, když ohodnotíte toto video lajkem, dáte odběr na můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, a rovněž mi můžete napsat do komentářů váš názor na toto video, případně celý tento pořad. Já vám moc děkuji za sledování, jmenuji se Xero a ahoj.